Nabízete? Něco mi to připomíná. Je to portál do jiné dimenze. Jak víš, že je to portál? Temnota. Ve vašem okolí je bílá královna. Musíte ji najít. Světlo. Máš mimořádné schopnosti? I když o tom zatím ještě nevíš. Čo ovládne ich srdcia? Víš, že se mu líbíš? Viděl jsem, jak se na tebe koukal, když si večer zpíval. Problém je, že před sebou neutečete. Pamatuj se na ten portál s obrazu v naší galerii. Tak on existuje a my ho musíme najít. Dřív, než tě někdo ublíží. Věříš mi? Vedma. Nový Vojo originál. Už teraz exkluzívne na Vojo.